Toto je scénka krčmy u Cíňa. Kurva sa môže na to vyjebať piče, sa do piče. Dobrý deň. Nazdar! Jo. Poď. Dobrý deň, páni. Tak čo si dáme? Čo to dneska bude? Čo si dáme? No, slivovicu s 5 knedlama. Slivovicu, 5 a pánové, knedly nemáme. Jebať na knedle. Ne! Ja chcú knedlu. Tak môžete knedlu. Ja mu dám. Margitko! Margitko! Kurva, Margito! Pome. Čo je to vaši? Nejakí pánové, čo tu sedí, by chceli pol knedlu. Knedlu? Není problém. Ty chtěl tady knedlu? Ale, toto je za piču, tu na mňa sedlo. Knedlu už máme, ale kde je ten chlap? Poď. Dve pivečka. Jedno. Druhé. To je kurva. Jedno. Hop. Borovička jedna. Druhá. Tretia. Zase tam má dvaja. No poď. Tak páni, tu spivečka, jedno druhé, páči sa, orovička a zdravíčko. Tak. A ja mám že? Ale Markito, ja som sa nejakú knedlu, ale nejakú kundu smrádavo z Moravy. Kurva zo Stravy. Ale ja som zo Stravy. No kde si? No táhni k čerstvom, ty kundu Ja idu. No táhni, ale vieš príď. když budeš chcet knedlu, Táhni. mě už nevolej. A tebe Táhni to k říká čerstvu. taky pán čašníku. A tebe taky. Mě už táhni. nevolejte. No Já se tu nebudem přetrvávat. No běž. Kvůli nějakým Běž hajzlům ze stavby. Ještě si tu? Ještě si tu? Ty No debile. táhni, ty kundo. Knedle tady mají špatný. Ale chlast tady mají kvalitní. Čau. Čau.